Vážené dámy, vážení pánové, dobrý večer. Dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Petr Holý a chtěl bych poděkovat za to, že zde mohu pohovořit co by zástupce Čechů žijící v 9000 kilometrů vzdáleném Japonsku. Je to vlastně po 60., co se koná Pečakčanajt a v Pečakča v japonštině znamená žvatlat, klábosit, plácat voloviny, tak já jsem si vybral něco o svém životě. Viděli jste knihu, která mě přivedla k Japonsku, 99 zajímavostí z Japonska. Když mi bylo 14, tak mi koupili rodiče a já jsem se potom v 16 letech, když jsem si psal s jednou Japonkou, tak jsem se dozvěděl o tom, že existuje divadlo, které se jmenuje Kabuki, které jsem potom v roce 98 odjel do Japonska studovat. Zde vidíme jednu scénu, která je poměrně brutální. Je to herec, který se jmenuje Tamasaburo, v roli princezny, která si užívá nad smrtí svého soka, který je umučen bambusovými kolíky a teče z něj divadelní krev. Takže to byl můj obor, který jsem studoval dlouho. Mám mezi herci mnoho přátel, o čemž hovoří tato fotografie. Toto je herec, který se jmenuje Ichikawa Unosuke a hraje většinou kurtizány a to je u něj v šatně. Takže já jsem vlastně to kabuki vystudoval jako teoreticky, ale abych se v Japonsku uživil, tak jsem měl několik nesmluvených setkání. Jedno bylo s českým seriálistou, kterého všichni znáte, zná ho celý svět, s Janem Švankmajerem a já jsem byl přizván, abych spolupracoval co by překladatel a editor této knihy. Potom jsem měl to štěstí vlastně, co by ředitel Českého centra, které jsem zakládal v roce 2006 v Tokiu a působil jsem tam až do roku 2013. Měl jsem čest Jana Švankmajera několikrát pozvat, provést ho po Tokiu a když jsme se viděli vlastně poprvé, ještě teda předtím, než jsem byl v Českém centru v roce 2001, tak jsem mu na letišti, když jsme se loučili, věnoval svůj neumný překlad povídky japonského autora Edogawa Rampo, která se jmenuje Lidské křeslo. S tím, že povídku si přečetl v letadle, velmi se mu líbila a slíbil mi, že natočí film, to se zatím nestalo, nicméně ji nailustrovala, ona vyšla v Japonsku. A já jsem potom, tohle už je teda z Českého centra, byl jsem o víc než 10 let mladší, to jistě prominete, tak jsem vystavil výstavu tedy, nebo respektive jeho práce, taktilní koláží k této knize. Další samozřejmě BKS, Franta Skála a spol. Zorganizovali jsme městskou nebo živou ikebanu po Tokiu. Ty větve topolů byly transportovány přímo z Čech. V souvislosti s tím jsem měl tu čest vystavit jeho komiks o Cílkovi a Lídě, který tehdy navštívil kníže, samozřejmě, co by ministr zahraničních věcí České republiky. Bohužel tehdejší prezident tuto komiksovou výstavu odmítl navštívit, nebudeme ho jmenovat. Toto je první vydání Čapkovy hry RUR, které vychází v roce 1924. Já jsem to zařadil jenom proto, abych uvedl, že vlastně ten český živel, o kterém tady dneska chci trošku mluvit, v Japonsku je staršího data. Další, co vidíme, to je výstava českých plakátů ze sbírky, která je fenomenální ve světovém měřítku. Jedná se o sbírku Pavla Rajčana, jistě ji všichni znáte. A toto je Vivian Sato, která kdysi byla drag queen a je to tedy architekt, který původně působil u jednoho nejmenovaného velmi slavného japonského architekta, pak se odsamostatnil a teď se pohybuje na různých akcích, kde pije například české pivo a podobně. Další fenomén z českého prostředí, který v Tokiu nebo vůbec v Japonsku je velmi známý, jsou české filmy. Toto jsou samozřejmě Sedmikrásky od Věry Chytilové, které
hlavně Japonky milují už po mnoho generací a ten film se opravdu v kinech je distribuován každý rok. Další projekt, kterého jsem se zúčastnil, to je vlastně letos, minulý rok už, pardon, Ježišmarja, tak pan Brdečka měl vlastně 100 let od výročí narození a já jsem vlastně s jednou japonskou distribuční firmou zorganizoval festival jeho filmu. Další obrázek, nacházíme se v kostele v Yokohamě, který v roce 1935 postavil český inženýr architekt Jan Josef Švagr. Na vitráži je Pražský hrad, Karlův most, Vltava a nad tím jsou, nad tím já pojedu dál tedy. Člověk se setká s různými lidmi, například zde vidíme, to je Yoko Tadanori, japonský velmi známý grafik, s kterým jsme hovořili asi 2 hodiny, pak někdo zazvonil a on říká, ne, seďte, to je jenom kamarádka, a přišla Yoko Ono. Další věc, já vlastně, kromě toho českého živlu vlastně, se svou ženou zabývám i importem japonských kimon do České republiky. Tohle to je záběr z minulého roku. A shodou okolností od zítřka v 19 hodin v Super Trump Café máme 3denní pop-up. Takže se přijďte podívat, je to až do 29. přes svatého Václava. Můžete vidět, koupit si kimona. A zde poslední, teda doufám, obrázek Japonky v kimonu a Marek Ter, který byl jedním z mých hostů právě v Tokiu a s kterým jsme zažili mnoho dobrodružství. A já bych ho teď velmi rád pozval na jeviště. Teď budu trochu hrát. Konimu matemashita. Makteru de gozaimasu.